Promenáda tady v Rígrových sadech dostane nově jméno. Bude se jmenovat po zavražděném primátorovi polského Gdaňsku, Pavlu Adamovičovi. Pavel Adamovič byl zavražděn během charitativní akce na začátku letošního roku. Pražský primátor Zdeněk Hřib hned potom rozhodl, že by na jeho památku měla některá z pražských ulic nést jeho jméno. Ve spolupráci s polským velvyslanectvím a polským ministerstvem zahraničí jsme vybrali to nejvhodnější. Je to promenáda v Rígrových sadech, je to nedaleko ulic Polska a Chopinova, takže si myslím, že je to v dobré společnosti. Pavel Adamovič byl velmi populárním primátorem Gdaňsku více než 10 let, vyznával liberální hodnoty a bojoval proti útlaku menšin. Jedná se v podstatě o určitou reakci na to, že v Gdaňsku byla pojmenovaná brzy po úmrtí Václava Havla alej Václava Havla. Toto je v podstatě nějaká, dalo by se říct, reciproční záležitost, že po zavraždění primátora Gdaňsku, který prokázal tuto úctu našemu prezidentovi, pojmenováváme tady v Praze po něm veřejné prostranství. Pražané na přejmenování promenády nemají jednotný názor. Myslím, že je asi blbost, že jo, aby se jmenovala promenáda po někom, koho člověk tady vůbec nezná. A myslím si, že by to mělo být po nějakém významném člověku, který tady něco jakoby udělal, že jo, pro nás. Mně to je víceméně jedno, já neřeším, jak se tady co jmenuje. Přiznám se, že jsem nad tím nepřemýšlela teda. Nevím, opravdu nevím. Nevidím důvod, proč by to nemělo být, jestli na něj má Praha dvě takové hezké vzpomínky. Tak proč ne? Návrh na přejmenování teď bude primátor předkládat radě hlavního města. K samotnému přejmenování by mělo dojít 4. června, kdy uplyne 30 let od zásadního volebního úspěchu polského hnutí Solidarita v tamním sejmu. Lukáš Kubát, Televize Praha.